Ahoj, zdravím vás, Guru z Venture Brothers, z našeho dílu 199 Rated Draft Challenge. Ano, máme tady 199 Rated Draft Challenge, který je ale 194 Rating Challenge, ale vy někteří chytré hlavy už jste pochopili, jak jsem začal pojmenovávat nové epizody těchto Draft Challenge. Takže hoši, dneska tady máme 199 Draft Challenge a pokud by se to dneska nepodařilo, tak příště bude 200 Rating Draft Challenge, pak bude 201 a tak dále. Takže hoši, snad už to chápete, každopádně máme tady 194 Rating Draft Challenge, kde určitě follow na Instagram profil PHM, kde určitě odeber se zvonečkem, napiš do komentu, tak jsi špatný, jde tady 2000 likeů pro další epizodku, borci, a my co? My jdeme konečně na to, zaplatíme 15 000 těch vydřených coinů, borci, a jdeme poskladat 194 Rating Draft. Hoši, už máme tak 7 nebo 8 epizod a stále se nám to nepodařilo, takže nevím, co mám jako, nevím absolutně, co mám dál dělat, každopádně 3-4-3, zkusíme 3-4-3 rovné řady, třeba se nám poštěstí, bráško, takže co, vyberem první pick, Karim Benzema, ok, první pick máme Karima Benzemu, můžem na druhý, hej, to je udělané tak, to je schválně udělané tak na hovno, kámo, aby ti tam v životě nic normálního nepadlo, bráško, tam ti jeden hráč ti padne úplně přepalový, druhý ti padne úplně na hovno a stále dokola, bráško, Messi, Barceloně, kámo, legenda už tam nebude, už tam nikdy nebude, nebo možná tam bude, těžko říct, každopádně máme tu Nandéze, anebo Kimicha a já bych věřil Nandézovi, a já jsem vybral Ezočko, což není úplně dobré, a každopádně vezmem Bonucciho k Nandézovi, aspoň nějaká chem, vím, že to není nejlepší, ale co, máme tu Xavi Hernandéze. OK, 93, to je krása, bráško, pojďme tak, pojďme dál teda, ano. Máme tu Rafu, brácho, OK, máme tu Rafu nebo Dembeleho, ale vezmeme tady Rafu, protože největší rating, musíme brát prostě rating, borci, rating, základ českého pravopisu, Martin Neymaro z Rashford, kámo, Douglas Costa nebo Orčíš, musíme vzít Martina Neymaro, se přesně tak, Martin Neymaro týmu, tak to přesně chcem, ko máme tady, Klostermann, no to je úplně to, co jakože nelinkneš, každopádně, když tu máme Kimpembeho, tak dá aspoň krásný zelený link Neymarovi, tak aspoň si, já jsem měl Zito Klostermana, no nevadí, bráško, Romero a shodou náhod se tady naprosto hodí, no ne, naprosto, ale hodí se tu, takže ho vezmem, dobrány, Karius, počkej, on ještě v Liverpoolu dokonce, jo, ok, Sergio Rico, výborný Sergio Rico, dá ke Kimpembevu, naprostá parádička, druhou golmana vezmem, ko, máme tu Neuera, nebo tu máme Alissona, vezmem Alissona, protože co, 90 a 90 rating je úplně to samé, že ano, přesně tak, vezmem Hernandéze, bráško, máme Hernandéze, pokračujeme dál, máme tu Tomoriho, Tiner Holma, kámo, Angileri, bráško, počkej, Angileri, to nám nějak nepomůže, brácho. Žao Canceloka, tady se nehodí nikdo, možná ten Tomori, počkej, když dáme Tomoriho sem a dáme ho tady, tak se tady hodí, OK, každopádně to není dobré, z toho tak nemůžeme vytřískat 194 rating board, si vezmem Kimicha, bráško, pokračujeme dál, Kevin De Bruyne, nebo Frankie De Jong, ale já musím vzít, koho mám vzít, my knee. Ko mám vzít? Frankie de Jong, Kevin De Bruyne, ten Kevin De Bruyne tam dá linky aspoň tak, bráško, Tomori nedá nikam, brácho, co mám dělat, vezmeme Frankie de Jonga, protože máme šanci ho tady nalinkovat, výborně, dáme ho sem, aspoň na 7 chem, dobře, možná jsem měl vzít Kevina De Bruyne, no nevadí, brácho, vezmeme Mahrezka, přesně tak, vezmeme Mahrezka, počilovaného Mahrezka vezmeme, Foden, ok, měl jsem vzít Kevina De Bruyne asi, ale no nevadí, nemáme šanci ho sem linknout, dáme ho prozatím je takto, Angel Di Maria, bráško, výborně, Angel Di Maria, linknem. No si píže linknem tady, Argentinci na pravé straně, září spolu, Paul Pogba, ok, měl jsem vzít Kevina De Bruyne, bráško, já jsem měl vzít Kevina De Bruyne, když ho dáme místo tady, tak to aspoň dobře, já jsem měl vzít Kevina De Bruyne v Team of the Year, bráško, proč jsem to tak špatně píknul, no nevadí, Lukas Vázquez, vezmeme Lukase Vázquez a stejně nám to nedá, bráško, nemáme chem, nemáme nic, klasika naprosta, nemáme nic, nemáme nic, vezmeme Salaha, Mohamed Salah, budeme bránit za 92 rating a 79 chem, ok, vezmeme to takto, borci, opět jsme u našich problémů partí a to takových, že se nám nepodařilo vůbec nic, každopádně, když to v rychlosti poskládáme. Hoši, máme 91 rating a 84 chem, to je tragikomedy, hej, to je schválně udělané tak, aby ti tam v životě si to nemůžeš poskládat, ty vole, to nejde poskládat reálně, bráško, to je tak hardcore, až nechceš, no nevadí, my to zvládneme, pokračujeme dál, přesně tak, brácho, pojďme. Pojď a týpek, 91 rating, ty vole, 96 Martin Neymar, 96 Bruno Penaldez, Ronaldinho Werner, kámo, zaplatíme 15 000 vytřených coinů po druhé. Co tu máme za formaci? 4-3-3 bez rotu, tam to vždycky padalo, jak na běžícím pásu. A tady ti padne Mane, a Sadio Mane 93. Koho tady máme dál? Karim Benzín, vezmem Benzína, protože je to 93.
pokračujeme. Dál máme tu Lionela Messiho, dobře, ok. EZ-ko, bráško. Auar nemo Nandes, brácho. Auar, vezmem Auara, protože je tam Francouz, francouzské ligy, bráško. Kdyby náhodou padl Timo Dirbape, který samozřejmě v životě ti nemůže padnout, brácho. Což je naprostá pohoda, čilovka, pokračujeme dál. Fabregas, mladičký Španěl Fabregas nám momentálně, hej, tady nepadají vzácní hráči, vole, nebo teda jakože v IFka nějaké, nebo něco takového? Ne, tady ti nepadá ani hovno, bráško, tady je to, normálně si to s tebou vytírá zrak, ty vole, co ti tady padá, kámo, vezmeme Casemira, protože Brazílie, přesně tak, bráško, jo, tak toto je super, hej, jak ti může, ty vole, máš skoro září, bráško, máš skoro září a padá ti toto, bráško, proč to lagne, hej, při každém výběru hráče to lagne normálně, chápete to? Já vůbec, bráško. Romero, vezmeme Romera. Hej, podívej, ať vyberu jakéhokoliv hráče, tak to v momentě lagne, bráško, a nemůžeš to odkliknout dál. To je taková suprovka, vezmeme tady Diniho, výborně. Golmana, výborně, hej, já to miluji. Hej, to můžeme vybírat na random, reálně. Tady tento draft můžeme vybírat na random, protože podívej, tady ti nepadají žádní speciální hráči, bráško. Až teď, tak stejně ti to k ničemu, protože se nikdy nehodí, že jo? Hej, podívej, co ti tady padá, bráško. Hej, to, tak toto jsou, tento draft bych hodnotil jako 15 000 těžce vyhozených coinů, protože podívej, jako, tady ti nic nepadá, normálně vem si, že bys to chtěl skládat normálně nějak jakože hezky, jakože nějak jakože ulízaně. Až teď ti padne Rashford 93, do té doby padne hovno, kámo, Bruno Penalde, super bráško, výborný Griezmann, super bráško, pokračujeme dál, je Iago Aspas, to je super, v září 86, Iago Aspas, super, Tupa Pavel normálně, okej. Tak jo, takže pokračujeme, co pokračujeme hezky na další drafti. Hoši, zaplatíme 15 000 těžce vytřených coinů po třetí a pojďme na to, bráško. Tak pojď nějakou krásnou formaci, 4-3-2-1, zkusíme 4-3-2-1, zkusíme štěstíčko tady. No dobrý den, konečně dobrý den, teď Bapého, brácho. Ale i toto je dobré, ale i toto, okej, tady už to muselo spadnout, že jo. Vezme třeba Bernardo Silvu, aspoň tam je oranžový link Gronskovi, dobře, buďme za to rádi, pokračujme dále. Gindogan, bráško, okej, vezme Gindogan, okej, zatím docela pohodka. Akuna nebo Frenkie de Jong, vezmeme Akunu. Ta záloha je taková ošemetná, vezmeme Pogbiča. Toto dáme takto. Vitaj, krása, Gindogan, zelené linky všude. Jordi Alba tady sedí, prdel, hrnec, jedem. Fofana, vezmeme Fofanu, bráško, ty vole, tady to zatím. Eder Militao, kámo, co to je za draft, normálně, ty vole, co to je za draft, bráško. POčko, hlavně si to nepokazit. Vezmeme Arnolda, jo, on se tu hodí nějak takž, kámo, výborně, to pokračujeme dál. Goleman, Alisson, no, skvěle. Teď to má 95 rating, ty vole. Už teď to má 95 rating, ale nejma nebeschem. Což je velké špatné. Ok, pokračujeme dál. Edersoni, Noyeri, bráško, výborně. Už to má 94 jenom. Teď to bude krásně padat. Chilwell. Ok. Zatím tě nechám takto. Uvidíme. Budu s tebou počítat do budoucna. Budu s tebou počítat. To je docela dobrý draft zatím. Vezmeme Oscara. Pokračujeme dál. Bruno Penaldes. Bruno Penaldes. Říkal jsi Bruno Penaldes. Kámo, chem, potřebujeme ikonu, bráško, jsme tomu blízko, jak nikdy předtím. Angel Di Maria, Sterling, bráško. Sterling, Salah. Nebude hrát ani jeden, takže to je jedno. Kámo, fanan ho, to je škoda, tady to nepadá. Alexis Sanchez, výborně. Výborně, tady vezmeme Piazona, bráško, a nemáme chem, mistry, to má 94 rating, ale nemáme chem, mistry, co mám dělat? 96 chem, borci, já vás potřebuju na drátě, nutně vás teď potřebuji, já bych teď potřeboval streamovat, vy byste mě poradili. Co tady, hoši, vidíte něco, borci, vidíte něco? Hoši, nevidíte nějakou šlápotu, kámo? Chemistry, borci, není tady něco, co jde změnit? To nejde, borci, my nedáme 4 chem. Ne, hoši, tak teď jediný trenér, že by nás spasil nějaký úplně neskutečně přepálený trenér, borci, tady nic nejde, prosím. Lampard 98. Takže to se dělá šprl, kámo, ne, my máme 94 rating a 98 chem, ne! Hoši, to, nenajdem tu dva chem, brácho, nenajdem tu dva chem. Jediné, co jsem našel je, tak když Pogbu dá místo Akuny, tak máme 99 chem
ale borci, nemáme 94 rating, i když to poskládá, že to poskládá nepostupně, tak nemáš ten rating, máš jenom 93. Když dám Akunu do hry, tak to má 94 rating, ale 98 chem. Ne, tady to nic nejde, bráško. Proč to nejde? To nejde. My jsme to nezvládli, hej. Konečně máme 94 rating, poprvé borci, nevím, to je 20 draftů jsme poskladali a máme poprvé 94 rating, ale táhem nejde. Hoši, zahrajem si. Tento draft si musíme zahrát, hoši. Jakmile začne hra, Neymar zde do hry, Chilvelo zde do hry, bráško. Proti nám je týpek, který má chillový server, hej, prostě borec má reálně v základu Sergio fucking Busquetse. Máš tady koho? Hej, přímák. Oh, no, hoši, máme přímáček, ty vole. To musí být knucklebol, hej, máme střídáníčko, pojď na to, hej. Teď zažiješ teror. Máme tu Ronalda, kámo, Bruno Penaldes má 4x lepší. Martin Neymar má všechno 99 prakticky. Počkej, dáme Bruno Penaldes. Bruno Penaldes! Bráko, co to bylo? Ten nakupol, bráško, by se tak to zaplavalo. Ta zaplavala. Ty vole, tož ta letěla neskutečně. Hej, opakovačku jsem chtěl. Ty vole, Bruno Penaldes, naprosto neskutečný výkon, bratře. Ten free kick si dáme, ten knuckleballový free kick, že si tam prostě dáme. Co děláš, Alissone, vole, proč to děláš? Proč nám to děláš těžší? Proč nám to děláš složitější? Proč obdržíme góly, na které ne... Jo, to je Roncek, jo, tak Cristiano Ronaldo, see you. Ne, tak debilně si to necháš ztratit, to je škodí. Martin Neymar, vařila myšička kašičku. Náš pozdrav, Martin Neymar. Ty vole, on dá z breaku hned gola. Hej, to je lamáček, to je klasika, haluzák, ty vole, neví, či je, naprostá klasika, pojďme. Ne, svetý góly, kámo, s tak krásným týmem dostávám svetý góly. Kámo, Lorenzo Insigne, já dávám tak pěkné góly, podívej na to, výborně, poločas 4-2 prohráváme, nádherné skóre, nádherný výsledek zatím, nádherný, moc přeju, bráško, máme dvě střely na branu, z toho jsme dali dva góly. Ty vole, zas z rohu hlava, bráško, proč ten golman tam nejde? Šest-dva, krása, Iago Aspas, borci, ze všech hráčů, Iago Aspas. Teď se učte, jo? On pískne konec, když se máte učit. Jsem chtěl dát slovenskyesport.sk normálně. Hoši, já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, lajku, sdílej, odebírej, napiš do komentů, jak jsi špatný. Zdravě tě, kudu Zenče Brothers. A budu se těšit u nějakou další videjka, hoši. Čauky, mějte se krásně, hoši. Ahoj, hoši, čau. Odběr se zvonkem, hoši. Ahoj, hoši, čau.